No te pases, debías notar y ya, así tenemos Tauxio video. Tauxio video. Ah, Nesca. Huyame tú. No, Nesca, voy a acudir video. Pero ni video. Tenía tu. Yo voy a hacer tu video, ni tu video. Pero ni. Y tú estás aquí, Tauxio video, ya, sensei. Y esto es como una culpa. De hecho, fit girl spinner, en el Japón, solamente tomamos con prueba. En el Japón, solamente tomamos con prueba. Mi fit girl spinner. Mira, total, en el Japón. Y te fit girl spinner. Tú no tomes, se te da un tochi. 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 To jenom točí. No, ale protože to všichni mají, tak to musel být debil. A koupit si to taky. Ještě jeden vidgel spinner. Takže teď tam moc nefunguje. Ale co na tom? Lidi, ne? To jenom točí. A svítí. Ty na tom videu to vypadá docela dobře. Ty na to můžete podívat. Co? Fíkel spina, taky stál stovku. Tak bych si mohl koupit notebook. To je pečí, dějte, to ještě umí víc. Vidíte. To je ještě taky lepší. Vidíte, jak se to točí? To je nádhera, co? A to umí ještě víc. To není takový hovno. To je co? Takový fit girl spinner byste určitě chtěli, co? To je nádherný fit girl spinner. To byl úplně poslední. Ten se dá koupit, tam možná zajde. Ale tady se nedá moc koupit. Tady. To už je zase fit girl spinner. Ale nemám zlatý fit girl spinner. Tak nemám, no. Já jsem fit girl zlatý, ne? Co asi, no, zlatý. Ale co? Ale co má to lidi s těma fit girl spinner, je to, se to jenom točí, se to jenom točí. Podí.
Ana, mi canal. Você tá no top aqui. Deixa eu subir na comentário. Eu tô passando sem lembrar muito reinado. Tô. Esses dois machos não souberam se evitar. Testou. Olha tu mata se tem uma Fit Girl Spinner. Estou conti. Estou conti de Fit Girl Spinner. Estou conti. Estou conti de Fit Girl Spinner. Ale bych tohleto video viděl trochu později. Ty Fit Girl Spinner ještě jako pořád jsou. Všichni to tady mají. Možná to být tak za měsíc. No, ale nekupujte Fit Girl Spinner, je to pěkná sračka. Ale to jo, tady jsou konzy. Takže zatím, čus.